Vypadá to, že je nás tu málo, ale to je jen optický klam. Neklamte. Všetci jsou doma, alebo na kolejích za počítačmi. Len nie sú vidieť. Vidíte, člověk nesmí dát na první pohled. A je to tak, v danou chvíli jsme tu skutečně jen my dva. Patricia Šmitová, magisterská studentka informatiky. A Luboš Veverka, vedúci oddelenia propagácie a mediálnej komunikácie Matematicko-fyzikálnej fakulty Univerzity Karlovy. Matfyz určitě všichni dobře znáte, a tak ani nemusím říkat, že se u nás učí matematika, fyzika, informatika a učitelství těchto oborů. Ale upřímně, nepredstavujte si pod tým to, čo sa robí na strednej škole. Všetko je tak nějak zajímavejšie. Například já učím počítače, ako písať divadelné hry. Navíc na jednoho pedagoga připadají jenom 4 studenti, nebo jak my říkáme, na jednoho studenta 25 setin pedagoga, takže je zajištěn individuální přístup. Navíc fakulta má budovy na 4 různých městech v Praze, takže vďaka tomu máte možnost poznat krásy města. Pokud vám na to tedy zbyde čas, přesuny mezi Trojou, Karlovem, Karlínem nejsou vždy nejrychlejší a nejplynulejší. Ale takto virtuálně je to hračka. Vidíte, člověk si ani nevšimne a už je jinde. To se nám tady občas stává, takové drobné narušení časoprostoru. V laboratořích to při pokusech občas přeženou. Tak to jste skôr prehnali vy, ale pravdou je, že máme špičkové vybavenie v laboratóriách a naviac je možné sa do nich dostať už v prvom ročníku štúdia. Navíc dobré nápady podporujeme studentskými fakultními granty také už od prvního ročníku. A preto stojí za to postupovať v štúdiu vyššie. A výš? A vyššie. A výš? Pretože naši absolventi majú 100% uplatnenie na trhu práce a odchádzajú do praxe s nadpriemernými platmi. A to platí aj pre učiteľov. Takže pokud vás zajímá počítačová grafika nebo počítačové hry, chcete udělat bezpečnější internetové bankovnictví nebo sledovat vývoj na burze, sledujete globální klimatickou změnu, děje ve vesmíru nebo na subatomární úrovni, neváhejte a zjistěte si o nás víc. Čas studia můžete absolvovat v zahraničí, případně můžete vycestovat na stáž. Navíc, kdo řeší naše korespondenční semináře a řeší je úspěšně, nemusí skládat přijímací zkoušku. Rovnako ako ten, kto má dobrý priemer z matematiky, prípadne úspešne rieši olympiády. Podrobnosti najdete na našich webech, anebo nám proste napíšte. A teraz by som mala povedať niečo o uplatnení v Českej republike, keď by som sa radšej uplatnila na Slovensku. Na tom přeci nezáleží, s matfyzem sa človek uplatní kdekoliv. Tak to skúste dokázať.